Když máš srdce zihlé, když máš potíže, tak dej si cihle, těsto do díže. Stačí. Že jsem domaloval. Dobře, nepomáhal jsem. Máš? Na to všechno? Jo. Víš? Tak pojď. Teď se ti zbavím červený. Tady dám ti nedopuštěný. No, to jako hodně vyprávět. Či tady pepí, pojď sem. Tady to rozsvítá, vidíš to? A ještě. No, když to říkáš, že jo, tak to mám. Tak. To nemáš. Už to vypně rádio. Jdi s tím video do prdele. Říkali Osky, když jsem je natáčel u toho baru.